Pane docente, můžete nám prosím stručně charakterizovat váš studijní program, jakým směrem je zaměřena, s jakými předměty se například vaši studenti mohou během studia potkat? Studijní program inženýrství údržby je zaměřen na přípravu absolventů, kteří se uplatní na trhu práce ve vedoucích pozicích zaměřených na údržbu strojů a zařízení v rámci různých odvětví průmyslu, jako například automobilový, petrochemický, zpracovatelský či zemědělský a potravinářský. Na začátku je studium zaměřeno na oblast teoretických předmětů, bez kterých se technicky vzdělaný odborník neobejde. Jedná se o předměty jako například matematika, fyzika, nauka o materiálu, strojírenská technologie, pružnost, pevnost, mechanika či části strojů. Ve vyšších ročnících a hlavně v navazujícím magisterském studiu studenti studují odborné předměty, mezi které mohu zmínit předměty jakost, spolehlivost a obnova strojů, technická diagnostika, systémy řízení jakosti, projektové řízení či údržba zaměřená na bezporuchovost. Studijní program inženýrství údržby a studijní plán respektuje požadavky průmyslu 4.0, který klade důraz na oblast automatizace, robotizace, internetu věcí, 3D tisku a samozřejmě v sobě zahrnuje moderní metody údržby, jako je vibrodiagnostika, termodiagnostika a tribotechnika. S tím, že získané údaje z oblasti údržby lze využít pro prediktivní údržbu, která je v současných strojírenských podnicích velmi ceněna. Spolupracujete také s některými odbornými institucemi v rámci České republiky nebo zahraničí? Studijní program inženýrství údržby vznikl na základě požadavků z praxe ve společnosti s Českou společností pro údržbu, která je součástí Evropské federace národních společností pro údržbu, čili European Federation of National Maintenance Societies. Evropská federace národních společností pro údržbu sestavila požadavky na odborně vzdělaného absolventa, který dokáže efektivně řídit procesy údržby v rámci různě velkých technologických celků, jako jsou například výrobní linky, případně velké technologické celky v rafinériích či rozsáhlé vozové parky v rámci logistických společností. Náš studijní program plně respektuje požadavky Evropské federace národních společností pro údržbu a snažíme se jakékoliv inovace implementovat do našeho studijního programu. S jakými aktivitami se mohou vaši studenti během studia setkat nebo jaké činnosti mohou nad rámec svých studijních povinností vykonávat? Mimo zapojení studentů do týmu robotika, případně do studentského týmu formule, mohou studenti být zapojeni do řešení odborných projektů v rámci katedry. Pro příklad mohu zmínit dva projekty, které byly v současné době řešeny na naší katedře, s tím, že jeden projekt byl zaměřen na tvorbu informačního systému pro řízení údržby. V rámci něhož vznikla také aplikace pro sběr údajů a vyhodnocení klíčových ukazatelů výkonnosti údržby s názvem benchmarking. Druhý projekt, do kterého byli zapojeni studenti, se zabýval energetickou náročností a snižováním energetické náročnosti dopravy, kdy byly využity řady nástrojů v rámci satelitního monitoringu nákladních vozidel. Studenti během řešení těchto projektů se naučí sbírat data, vyhodnocovat data a samozřejmě prezentovat výsledky. Důležitá otázka nakonec, na závěr. Jaké je jejich uplatnění na trhu práce? Uplatnění absolventů studijního programu inženýrství údržby je poměrně široké. Studenti se obvykle
nacházejí uplatnění v rámci řízení procesu údržby, kdy samozřejmě nejedná se pouze o oblast údržby, ale i oblast investic, řízení a nákupu diagnostických zařízení, případně o plánování obnov velkých strojních celků. V současné době jsme svědky toho, že na trhu práce klesá poptávka po nekvalifikované pracovní síle a naopak jsou velmi ceněni odborníci technického zaměření a v oblasti údržby nevýjímaje. Zároveň si moderní společnosti plně uvědomují, že koruna ušetřená v údržbě sice znamená o jednotku vyšší zisk, ale účelně vynaložená koruna do údržby představuje pro společnost mnohonásobně větší přínos. Děkuji vám za vaše cenné informace, přeji vám hodně úspěšných studentů, uchazečů, no a vám přeji šťastnou ruku při volbě vašeho studia.